dáme marcipán, trošku tam zatlačíme. A jemně zamotáme. Přitlačíme trošku. Zamotáme. Dobrý den, jmenuji se Helena Brzobohatá a vítám vás v mém cukrářství Hela u dalšího online kurzu. Cukrařině se věnuji více jak 20 let, z toho posledních 8 let praktické výuce. Své fyzické kurzy jsem přesunula také do online světa. Jako v každém kurzu i v tomto si nejprve představíme suroviny. 150 g másla a zbytek na potírání, 2 celá vejce, 100 g rozinek a 100 g kandovaného ovoce, které jsem přes noc namočila v 250 ml rumu. Vyrobíme si těsto nebo krém. Zabalené těsto dáme nejméně na hodinu do lednice. Upečeme, co je potřeba. A dáme do vyhřáté trouby. A nazdobíme. Od představení surovin až po hotový výrobek. Členstvím získáte přístup ke všem kurzům a můžete se k ním kdykoliv vrátit. Své členství potvrďte kliknutím na tlačítko pod videem a přidejte se ke stovkám dalších členů. Budu se na vás těšit. Pečte s Helou.